Hezky to zarestujeme, ale rychle, protože paprika hořkne. Když tam budeš mít moc dlouho, bude to hořký jak hořká čokoláda. A tvoje žena ti pak řekne, co jsi to uvařil zase za hovno. Čerte, jak bude příští rok, bude to dobrý? Jo, bude to dobrý, příští rok to bude v pohodě. Pak budou peníze příští rok. Bojím se to bude vřít, ale musíme to naplnit do střev, takže nedá se nic dělat. Krtku, dáme to? Dáme to. Dá nás to možná trošku pálit, ale dáme to. To je pekelný ďábel. A už si vaříme brambory, ty si vaříme vevnitř, to dělá moje žena, musíte zvlášť, protože kdybyste je dali do toho základu se zelím, tak budou furt tvrdý, protože to zelí jako jak je tvrdý, tak je nenechá změknout. Taky jsem si musel najít ženu, abych změknul trošku, abych vyměl, abych nebyl takový hajzl tvrdý. Tady jedem hovězí. To člověk prostě, když nejí ryby, tak má připraveno hovězí. No, jako u babičky. Tam měla taky vždycky pro nás oběd. Pro jednoho guláš, pro jednoho svíčko a pro jednoho sladký buchty. Tak jdeme na to. Jo, já bych mohl selfie, viď, točit. Ne, už jsou krásně měkoučky. Takže 5,5 hodiny je ideální. Trošku jinak, než Franklin tvrdil. Jo, jsem v tom receptu, co my jsme viděli. Musíme rychle, protože sluníčko pálí a ryby zasmrádnou. A když zasmrádnou, potom tvůj žaludek. Harakiri, Hare Krishna, vemeš samurajský meč, jediný řešení. Tak. Je to fakt bomba, ale. Je to bomba. No. Já si myslím, že to teďka jako nadáme, přátelé. Sežerem to. A bude nám dobře. Ty vole, je to fakt bomba.